Další válečné Vánoce byly za dveřmi, ale v jedné kutnohorské rodině měli úplně jiné starosti. Mladí manželé tu dostali hned dvojnásobný živý dárek – dvojčata. Tím druhým byla budoucí krásná herečka Libuše Geppertová. Když zakřičel čerstvě narozený kluk, otočil se porodník s tázavým pohledem k čerstvé mámě. Věděla jste, že tam je ještě jedno? Pro rodičku to byl šok. Vždyť zuří válka a ke starší dceři mají přijít na svět hned dva hladové krky. Druhé dvojče, Libuše, se tak narodilo jako nechtěné dítě. A jen blízkým přátelům svěřila, že jí to tížilo celý život. Na životní cestě spojující mámu s dcerou se objevil nepřekonatelný příkop. Jsem taková nedomazlená, nedohraná, říkávala. A to ještě netušila, že se narodila do prokleté rodiny. Táta zemřel na rakovinu, když jí bylo 20 let. Těžké nemoci podlehla i Libušina sestra. Brácha, dvojče, utekl, jak to šlo. Za kopečky. Zůstali s mámou sami. Dvě ženské, které k sobě neuměly najít cestu. A tak štěstí hledala jinde, než v rodinném kruhu. Nejprve zamířila za katedru. Mladou, hezkou slečnu učitelku tajně milovali páni kluci nejprve ve Slonicích a pak v Hořicích. Jenže pak poslechla své srdce a z kantorky se stala herečka. Přes Karlovy Vary to vzala do Brna a když se rozhodovala, jestli přece jenom nepůjde na damu, zavrděla hlavou, že nejlepší škola je přece ta, kterou dostane od kolegů na jevišti. A index plný výborných vyměnila za potlesk desítek dlaní v zešeřelém divadelním sále. Občas kdo si prohodil, že od té chvíle, co ji v divadle mají, chodí víc chlapů než ženských. Muži mohli na pohledné krásce s dokonalou postavou nechat oči. A když promluvila svým magickým hlasem a dovolila jim pohled do svých uhrančivých očí, mohla si vybírat jako žádná jiná. Jenže ani krásná růže nemusí mít zahradníky, kteří by o ně pečovali. Nenechte se mýlit. Ženská s tuctem chlapů může být osamělejší než ta, která má jediného, říkávala. Většinu svého života tak okouzlující Libuše strávila sama. A musela zkousnout i věty, že se v lásce chová přesně tak, jako bláznivá Viktorka, kterou tak dokonale stvárnila v Moskalikově verzi babičky. Dva roky poté, co se vrátila od splavu u starého bylidla do Prahy, se zdálo, že i ona našla muže svého života, svého kolegu, herce Vítězslava Jandáka. Možná se lekla toho, že by ji mohl připravit o pocit, kterého si tak cenila. O pocit celoživotní nezávislosti. A ačkoliv vždycky tvrdila, že do něj byla bláznivě zamilovaná a že on je mužem jejího života, dál už si ho nikdy nepustila. Nechtěla jsem prostě někomu patřit, vysvětlovala důvod, proč se rozhodla zůstat svobodnou matkou a vychovávat jediného syna Svatopluka sama. Slavné Můj dům, můj hrad dostalo v jejím provedení opravdový smysl. Dovnitř do svého pražského bytu, tam, kde měli domov ona a její Svatopluk, směl jen málo kdo. Do jejich uhrančivých očí se mohlo podívat jen málo opravdových šťastlivců. Ale nikdy to nedělali dlouho. Okouzlující Libuše Geppertová byla sice sem tam zamilovaná, ale nikdy se nevdala. Nejdále to po této stránce dotáhl režisér Ewald Schorm, žijící v letech 1931 až 1988. Toho jednou krásná Libuše pozvala, aby s ní a se synem strávil Štědrý den. Z jednoho pozvání se stal každoroční rituál. A když pak režisér odešel do filmařského nebe, prostírala až do své smrti štědrovečerní tabuli pro tři.